Moderní gymnastika je krásný dívčí sport kombinující prvky tance, baletu a akrobacie s náčiním. Švihadlo, obruč, míč, kužele a stuha, ale i v sestavách bez náčiní. Oddíl moderní gymnastiky TJ Slavia Hradec Králové má dlouholetou tradici. Klub moderní gymnastiky u nás funguje více než 50 let. Za 2 roky budeme slavit 60. výročí celé tělovýchovné jednoty, kde vlastně tento klub už funguje řadu těch let, samozřejmě pod jinými názvy v minulosti. Základnu v současné chvíli máme 62 členů. V současné době se gymnastky věnují dle výkonnosti volnému nebo kombinovanému programu moderní gymnastiky v jednotlivkyních, ale i společných skladbách. Závodnice dosahují medailových umístění nejen ve východočeské oblasti a na mistrovstvích České republiky, ale i v zahraničí. Historicky samozřejmě klub vychoval hodně zajímavých závodnic, které uspěly jak ve východočeské oblasti, tak v celé České republice. A v té poslední řadě se nám povedly v loňském roce 8 medailí z mistrovství republiky. A byla nám zařazena závodnice do družstva Nadějí, což je vlastně základní takový pilíř reprezentačního družstva pro juniorskou skladbu. Moderní gymnastika rozvíjí nejen koordinaci a pohybovou všestrannost, ale také disciplínu a cílevědomost. Mě to baví, protože jsem si tak jako cvičila různě doma a chtěla jsem hrozně dělat gymnastiku, tak jsem se přihlásila sám. A které náčiní ti nejvíc baví? Asi švihadlo. Co se týče kategorií, tak my samozřejmě v moderní gymnastice soutěžíme v několika úrovních, a to je v základním programu, v kombinovaném programu a v volném programu. Každá ta oblast samozřejmě má nějaká svá specifika, ale určitě my se tady na Slávii věnujeme kombinovanému programu a výkonnostnímu volnému programu. Tam děvčata vždycky jsou zařazena podle ročníku, do určitých kategorií a podle toho mají samozřejmě nějaké sestavy. Ty sestavy v kombinovaném programu bývá jedna povinná a jedna volná a ve volném programu jsou to 2 až 5 sestav bez náčiní a s náčiním. Moderní gymnastika je sport o velké dřině a houževnatosti. Pro tenhle ten sport musí být hlavně dívky trpělivé, protože tento sport je velmi náročný, a to jak fyzicky, tak samozřejmě koordinačně. A dívky se musí naučit spoustu věcí a netrvá to za krátkou dobu. Trvá jim to dlouho a musí opravdu pracovat, a to systematicky a opakovaně. Takže vychovat takovou moderní gymnastku trvá jako opravdu dlouho. Určitě to není za rok, že je z nich nějaká mistryně nebo nějaká úspěšná závodnice. Ale děvčata jsou šikovná a když k té trpělivosti přidají svoji houževnatost a píly, tak určitě se jim něco dobrého podaří. Klub má do dalších let i přání. Určitě bychom si přáli, kdyby se nám halové podmínky určitě zlepšily, protože jsme ryze halový sport, který nemůže trénovat nikde venku, a tady v Hradci Králové bohužel nemáme žádné zázemí, kde se dají pořádat mistrovské soutěže nebo vrcholné soutěže tak, aby byly zajímavé i pro diváky s diváckou tribunou. A samozřejmě, aby gymnastky měly povinné výšky stropu a mohly tady tak krásně závodit. Nejen trénování a závodění je náplní gymnastek. Moderní gymnastky z oddílu TJ Slavia Hradec Králové se také pravidelně účastní kulturních a společenských akcí, nejen v Hradci Králové, kde svými exhibičními vystoupeními zpestřují program.